Dobrý den, jmenuji se Pavel Řezábek, jsem bývalým reprezentantem Československa ve volejbale, potom po delší době i trenérem reprezentačního družstva žen i mužů. Jsem velmi rád, že můžu být patronem extraligového utkání s Kladnem. Hráčských úspěchů bylo několik, k největšímu patří vítězství v evropském poháru, vítězů poháru. Nezanedbatelná je účast na dvou olympiádách. Trenérská kariéra byla dlouhá. V ženské složce si nejvíc vážím stříbrné medaile na mistrovství Evropy v roce 1993 a bronzové medaile v roce 1997. V mužské kategorii postupu do finále světové ligy a vítězství v prvním ročníku Evropské ligy. S družstvem Lumně spojuje událost z roku 2007 a to byl postup ČZU Praha do extraligy. Jsem velmi rád, že po dlouhé době má Praha extraligu. Doba bez byla taková doba temná. Od utkání Lvů s Kladnem očekávám perfektní volejbal, kvalitu, zábavu pro diváky a samozřejmě vítězství domácích Lvů Praha.